nejoblíbenější část tohle budovy, tohle světa. Tam se barví, tam se tiskne, tam se dělá všechno s látkama. I never felt homesick when I first left my country to study in London, primarily because prior to moving out of the country, I felt tangled and tied up in darkness. První impuls k tomu přírodnímu barvení byl v New Yorku, když jsem byla, ale jako já jsem vůbec neměla představu, kolik toho je potřeba. Právě jak jsem říkala, že tam chci hodně ty perličky, tak to je skoro, že to tak vychází z té louky a takového jako českého bohatství. Where's you in all of this? Nevím, přijde mi to takový pěkný, mám ráda takovýhle motiv, je takový jako nativní a naivní. Tak, škola se zavírá. Už ty skoro nikdo není. Nebude žádná show a celý to vlastně bude zapomnění.